Ahoj děti, podíváme se na stranu 58, je nadepsána užití matematických vědomostí. Otevřeme si první šedý rámeček. Přečteme si zadání. Vypočítejte obvod mnohoúhelníku. No, to je pěkný mnohoúhelník, ale jak můžu vypočítat obvod, když tady neznám délku strany x ani y? Tak uvidíme. Jeden z možných postupů řešení. Tak začneme. Za prvé vypočítáme délku strany x. Na to jsem upozorňoval. Z obrázku vidíme, že a, tak pozor, to se musím podívat. Jo, délka strany a rovná se b plus x, ano, plus c. Takže 10 rovná se 3 plus x plus 4 a z toho plyne, že to x vypočítáme tak, že když od té desítky odečteme jednu délku, minus 4, minus 3, tak x rovná se 3 cm. Strana x měří 3 cm. Jo. A teďka, jak to je s stranou y? Vypočítáme délku strany y. Z obrázku vidíme, že y tady Rovná se strana D plus strana E plus strana F. Takže to sečteme. Y rovná se 3 plus 2 plus 2 rovná se 7. 7 cm. Tak, no a nyní už můžeme v klidu vypočítat ten obvod. Obvod mnoho úhelníků je 34 cm a tady jsou sečtené všechny strany. Dobře, dovedu si představit, jak si takhle pomohu. A teďka tam byl ještě jeden šedý rámeček. Vypočítejte obvod mnoho úhelníků, ale pozor, tady jsou zadané jenom dvě strany, to mi stačí. Hmm? Jeden z možných postupů řešení. Součet délek modře označených částí mnoho úhelníků je roven délce protější strany. To znamená 5 cm. A jo, tady vlastně... Na druhé straně je 5 cm, a já když k téhle straně posu, posunu tuhle tu stranu a ještě to navážu posunem téhle, takže i tady ty tři strany modře označené mají součet délek 5 cm. Mhm. Součet délek červeně označených částí mnohoúhelníku je roven délce protější strany, to znamená 10 cm. Takže tady je celá strana 10 cm a já když k téhle té straně posunu tuhletu a k téhle tuhle tak vlastně dohromady to je zase dalších 10 cm a já vlastně počítám obvod obdélníku. Takže obvod mnoho úhelníku je 30 cm, 10 plus 10 plus 5 plus 5. Je jasný to je dobrá vychytávka, když to půjde, tak to použiju. Takže zajímavé nápady, které lze využít při výpočtech obvodu mnohou úhelníku, no a v následujících videích je určitě použijeme.